Dneska si uvaříme vepřový buček zabalený v tortile se zeleninou a barbecue omáčkou. A ještě se k tomu asi uděláme takovej lehce asijský salátek z manga, tímského salátu a mučenkový drezin. Na buček budeme potřebovat cibuli, česnek, limetku, zázvor a buček je marinovaný v barbecue omáčce společně se sojovou omáčkou. Na salát budeme potřebovat římský salát, mučenku, řetkvičky, mrkev, okurku a mango. Hlavní gro je ten buček. Takže tam všechno patří limetka, stačí, když tam také pokapeme, nakrájíme cibuli. My jsme zapomněli vlastně maso nakořenit pepřem, dál se nakrájíme česnek, tak zázvor, ten trošku koriandru čerstvýho. A teď co vlastně to maso největší části ochutí, vlastně ta barbecue omáčka, která má lehce zauzenou chuť a sojová omáčka, která vlastně to maso je bakový intenzivní, slaný, takže musíme asi opatrně s tou solí pracovat. Nemusíme šetřit. A nakonec tam asi dám tu barbecue omáčku, která tomu dá tu největší chuť. Teď to maso pod masírem, takhle by to mělo vypadat. Pečeme to na 160 stupňů. 2-3 hodinky. Vezmeme si mrkev. Krajíme na slabé nudličky. A si vezmeme okurku. Třetí ingredience, která tam asi patří z té zeleniny, tak je salát čerstvý. Tady už mám upečený buček, který vlastně jsem upekl. Dal jsem ho do lednice a v lednici jsem ho vlastně zatěžkal ještě, aby byl takovýhle presovaný buček. A líp se mi kráje na takhle slabý plátky. Rozpálím si velkou pánev, na kterou vlastně upeču takovouhle tortilu. Z každé strany asi minutku. Na stejné panvi upečeme i buček. Maso máme opečený, tak můžeme jít na balení. Tortilu rozdělíme na 4 díly. Potřebujeme ještě barbecue omáčku a asi naplníme veškerýma těma ingrediencema. Ještě nahoru můžeme dát čerstvý koriandr. K tortilám si připravím takový lehký asijský salát. Dám si k tomu mučenkový dressing. Přidám bružinu, přidám limetkovou šťávu, přidám lžíc medu a nakonec přidám tři lžíce polívkový olivového oleje. Důkladně promíchám. Dressing máme hotový a můžeme se vrhnout na krájení zeleniny. Nakrájem takovýhle kroužky. Dál tam nakrájem kurku, trošku salátu tam přikrojíme. Přidáme tam trošku čerstvého koriandru. Přidáme mungo klíčky, důkladně promícháme. Přidáme vlastně dressing z té mučenky. Přidáme arašídy, květy z fazolí. No a máme hotovo, takže si myslím, že si pochutáme.